Čus, vidíte u nového gameplaye, jenom chci tak jako zdůraznit, že tady moc jako Robloxu ani gameplay bych moc nechtěl, ale jelikož můj kanál smazali, o tom máte video na short, tak prostě to tady bude. Takže jdeme si zahrát World at Pizza. Prostě tohle hru, kterou si asi úplně každý pamatuje, kdo ne, není Roblox. A jsme tady, takže co teďka vyskočí? Jsme muž? Jo, jsme muž. Co? Ne, tohle se mě vůbec nebaví, já to nechci. Ne, to je těžký moc. To mě nebaví. Tohle by už šlo. Tak, chvíli počkáme. Zatím bych vám chtěl říct, abyste dali odběr. Co to? To je pes. No, takže máme tady pizzu, B5. OK, tak máme 2 pici, B3 a B5. Co to? No, to je jedno. Takže naskočíme do autíčka a uděláme vrm. OK. Viděli jste to? Když tak se chci omluvit za logy, protože v podmínkách, kterých to hrají, tady není úplně dobrá. Slez z mýho auta, jo. B5 to bude jo. Prvně jdeme na tu trojku. Trojka je tady. Vstoupíme. Cink, cink, dámo. Otevři vrata. Nakoukneme ti. Aha, to je chlap. Proč jsem plešat? Hej, on mě uvěznil u sebe doma. Co to? Já jsem plešatý. Hej, kámo. Tak budu pokračovat plešatý, no. A bez obleku. Dobré, V5 bude tady. Tak. Už mi narostly vlasy. Tak. Tink, tink. A už i oblek. Tady stará. Nezví na mě. Tak. Hele, mi došlo. Počkej, koukni. Japonska. Koukněte na to. Japonska. Teď jsou Poláci. No, ne. Proč já vždycky musím nadávat to do nějaký značky nebo tak něčeho? Proč zrovna já? Hele, jedem domů. Snad tady nebude to, že mi to zruší práci, ale snad ne. To by tu být nemělo. Ale takhle malý dom jsem kdysi neměl. Mě to zrušilo práci. Ale nemám nic v baráku, to je taky úplně super, mňam. Ale zajedeme zpátky pro práci. Řekneme šéfovi, že jsme se jenom stavili doma za rodinou. Tady, to nikoho zajímat nemusí. No. Jestli chcete takový pokračování, tak klidně jako dejte like. Jo, to jsem zapomněl, hehe. Doufám, že tady přestanu jako se sekat, ale tak. Za 200 zhlídnutí, nebo na 2000 zhlídnutí, tak se odhalím. Jo, myslím to vážně. Tam se tady neparkuje. Jdem za šéfem. Šéfe, potřebujeme práci. Vlastně vy tady můžete být i šéf. Máme zase práci, to vidíte vlevo, teda vpravo. A zatím jsem se vlačem. Co bychom tu měli za nějaký outfities? Tady jsou nějaký blbosti. Tohle by mě neslušelo, takže to určitě ne. Takhle. Já chci vypadat jak nějaký ten hippízák, nebo hippízek, nějaký gangster, nebo bez. No, jak to tak koukám, tak si do hlavy asi nevím. Zabodnu na výhledu. Jo, je to tu. Jenom nejde vidět nic jiného než taková ta. Jak ono se to jmenuje? To je jedno. Já si jenom vyčuju. Obličej bych si mohl dát nějaký, no. Jenomže já mám jako celou nějaký normální outfit si dáme. Co?
Tohle žluté. No, to vypadá jak moje kůže, tak to ne. Tak to ne. Co tohle modré? Jo, to už by jo. Nějaký gaťata. Třeba tyhle zeleno nějaký. No. Takhle bych to mohl nechat. Jo, já to tak nechám. Aha, já jsem zrušil tu práci, tak si ji znova vezmu. Ale mě to zruší ten... Hele, meč v hlavě pořád mám, takže jsem v čelu. Pizza. Druhá pizza. Třetí pizza, ale tu už nevezmu. Mám plný invent, i když to tu neexistuje. Kam je ty šipky ukazují? To asi ke mně domů, co? No. Vypadá to tu docela bledě. Nemá tohle ještě někdy jako ty světýlka. Asi na co? Jo, mě tam, kde mám jet. Aha. Ne. Jo, ukazuje. Doufám, že mu právě nejdeš doručit pizzu, to jdu udělat já. Tak, jenom se to trošku baguje. Cink, cink. Ahoj. Taky zabou. Tohle jsem zapomněl. Ty vole. Co je tohle? Dobře. Jedu hrát na piano. Jo, ono se to píše i do toho. Hele, vemte v potaz to, že jsem to dlouho nehrál. Vždycky musím narvat do té poštovní schránky. No. Takhle. Ještě to doručíme do C3. A víte co? Už to má 7 minut. Mě by to docela stačilo. Doručíme tohle a asi budu konec. A nebo počkej. On mi tím seká hlavu. Jinak sorry, mám vypnutý zvuky, páč. No. Komu se nebudu vyjadřovat. Málem jsem vyhodil, takže no. Ještě mi bouchnu elektra. Takže znovu používat nebudu. Hele, mě už nebaví jako doručovat, já jdu krást auta. No, já jsem zloděj. Já ho srazím. Prosím, ať to ještě funguje. Mě nezdrhneš. No, už jsem jenom trolil. Kdo neví, tak kdysi dávno, za dávných časů, ne, začnu mluvit normálně. Prostě fungovalo to, že jste odpalili přes celou mapu. Když jste do něj trošku najel tímhle trakem. No. Jak co se stalo a ona je noc? Jak si to vůbec zapínají ty světla? A výplata! Jako kdybych dostával každý měsíc 100, nebo každý den, tak by to bylo dobré. Každý den tady jim to nechám. Nebudu slušně, nebudu to, jako prostě to nechávat tak. A zase to není pizza. Takže bych byl... No ale tam jsou pici, takže bych balil pici. Boxer. Budu MMA boxer. John Cena. To není boxer. Hej, co? Hej. Ne, já na to kašlu. Já jdu zpět do své práce. Není žádná pizza. Ale já jdu za šéfem, aby mi dal větší plat. Šéfe, otevřete. Ty dárky tady pořád jsou, ty krásu. Já jsem na ně úplně zapomněl. 2 stovky. Co tady vedle mě? Tam je taky místnost. Co to je? Tady jsem ještě nebyl. Je to otevřít? Jde. Já jsem tady hlasoval pro to, abych mohl vyhodit manažera. Prostě toho nejvyššího. OK. Mně to stačí. To je ten domeček, co blíká nahoře.
Ok, já se jdu kouknout na ten dům. To je vylepšení, myslím, nějaký. Takže... Není to celé ta teleport. Já jdu teďka asi domů. Podívám, nebo tady hned. Tajný! Ze Snack. Tajný. Takže budu mít malý dům. Tak, a jdu domů. To je, ale já myslel, že jsem prošel zdí, že nějak hacknu. Proč mám bílá? Tohle je můj dům. Toho jsme toho viděli, no. Pane bože. No, když tam dojdu, tak potom se klidně rozloučíme, když jsem to říkal před 3 minutami. Ale to nikoho nesmí zajímat, jo. Tak už jsme, tady to vidím. Víte co? Na ten dům se přijdeme podívat, nebo přijedeme podívat až v příštím parku. Další stojí totiž 12 let, takže na to vyděláme. A já už bych se rozloučil, tak zatím čus! Pokud se ti video líbilo, dej like, odběr, aby mi to trošku pomohlo. A teď fakt.